Ahoj, jsem Přemek Švarc a v dnešním 10. díle si otestujeme boty ASICS GT1000. Jedná se o botu určenou na silniční běhy a na zpevněné cesty a na dlouhé tratě pro běžce od 60 do 80 kg. Pršek je vyroben ze sítěviny Sandwich Mesh pro dobré obepnutí nohy a odvětrávání. Dále zde máme reflexní prvky, které jsou dobré pro naši bezpečnost. Podešev obsahuje tzv. IGS systém, který podporuje v každé fázi do šlapu náš krok. V zadní části podešve je tzv. Systém AHAR Plus, který oproti generaci AHAR je mnohem měkčí a dává se na nejnemáhanější místa obuvi. Dále na podešvi máme Guidance Line, která nám pomáhá v kroku dopředu a ve správném směru při došlapu. Technologie Duomax, která je zde proto, aby běžcům pomohla odstranit nadměrnou pronaci a hlavně vést správný krok ve střední části chodidla. V přední části najdeme také systém AHAR Plus, jako byl v patní, ale v měkčené gumě a nazývá se Dura Sponge. Poslední technologií je ASICS Gel, tlumící systém v namáhané části chodidla, jak v zadní části, tak v místě palce. Botu můžete koupit v několika barevných kombinacích. Já jsem si vybral černo-žlutou, protože se mi velmi líbí. Myslím si, že do podzimního období je velmi důležitý být vidět, takže žlutá barva v kombinaci s reflexními prvky velmi dobrý. Váha boty udávaná výrobcem 325 gramů. Skutečná váha 314, jak vidíte, takže zase o něco lehčí. Doporučená cena této botky 2999 Kč, takže těsně po 3000 a uvidíme, co potom. A jdeme testovat. Spoustu kilometrů za mnou a na čase ohodnotit, jaká bota ASICS GT1000 je. Dojmy z dnešního testování. Jako první musím uvést, že už vím, proč výrobce udává, že váha je pouze 60 až 80 kg doporučená běžce. Protože přední část není moc odtlumená, při běhu na asfaltu je poměrně cejtit podložka, takže pozor na to, těžším běžcům nedoporučuji. Celkově dobrý dojem mám stlumení v patní části, zde bych neměl větších výtek, ale kde je problém, je svršek. Je poměrně teplý, za mě nebyla noha moc prodýchaná a já jsem se tím potil. Duomax, systém proti pronaci, poměrně funguje. Musím říct, že pro vás, který na to nejste zvyklí a pronační běh máte, může být problém s kolenama, může vás za začátku bolet vnitřní kolena, ale je to opravdu kvůli tomu, že vám to pomáhá ve správném došlapu, takže z toho nebojte, stačí trochu protahovat a budete běhat. Osobně gel pod patní částí ani v oblasti palce nevnímám a taky na čase si botu rozříznout a zjistit, zdali tam opravdu je, anebo je jenom na povrchu. Co jsme naším řezem zjistili, v patní části vše v pohodě, gel zde opravdu je, ale v přední části jsme botu řízli opravdu přesně tam, kde je o slovo označení gel, ale gel hledáme marně, takže náš palec asi bude trpět. V řezi jsme dále zjistili, že je zde celkem kvalitní ne molitan, ale polstrování, takže životnost boty by mohla být dobrá. Celkově však ASICS neuvádí pravdu, alespoň do našeho důkazu, takže je na zvážení, zdali botu koupit, anebo ne. Líbilo se vám dnešní video? Tak si ho sdílejte, nebo nám ho lajkujte, anebo ho komentujte, třeba i jaký máte vy zkušenosti. A co bude v příštím dílu? Adidas Arizero Boston Chest.